Hezky, Rózo, podpora, podpora, Kroze, podpora! Berbou, berbou! Jdi, dopředu mě to, dopředu! Lukášku, jdi si za tím balónem, ten je pro tebe, tam Roj, Rózo, ty tady zůstaň. Lukáš, jdi! Říčany dopředu jdeme, dopředu! Dopředu pojďte Říčany! Dopředu po nás! Říčany! Hezky, hezky, tak to malý pará! Říčany, pojďte! Co na mě? Říčany, rozdávněme se! Lukáš hraje! Jo, na zem musíš, na zem s tím balónem musíš! Pojďte! Jdeme balón, dojdi si pro mě! Jdeme balón, Říčany, hraje, hraje! Jdeme, Říčany! Pojďte! Pojď si pro ten balón už, pojď si, zajde na rozhodnou. Dobře. Balón, chceme balón, Lukáši, nekoukej, to je ono, hraj. Ano, jdi si pro mě. Dobře, Matěj, ale hraj, hraj, hraj. Na zem, Matěj, musíš na zem, to je ono. Hezký Petrovice, to už je ono, jedem. Pojďte, pojďte. Podpora, Jani, neobíhej to. Dobře, jdeme. Chcem balón. Na zem. Jdem. Podpora, Makyjerovi, jdeme. Zapej. Dobře, Rozo. Pomož, Matez, hned, teď. Víčany, balón. A balón. Balón! Vítešovi! Já dám Petrovico! Podpora, Luky! Šany bojujem! Podpora, hned! Šany, balón! Jdeme do půjdu, pojďte!
A na falto, nedaj, na falto! Nikdo tady není, Nazare, tady buď, pojď ke mně. Máme balón, jo? Bubal! Bubal! Jakube! Víčali máme lajnu za mlejně, každej stílo! Vykaši, jsi Krištofe! Krištofe! Hezký!
Krištofe, co? Chceš mi střídat? No, zpět to. Luci, Petrovice, schválejte si ty balóny, ať vám je neberou z ruky. Je to škoda. Raj, jsi v broji, ale. Kopej to nahoru, ty balóny. Máte si, co pak? Makej! Dobře, Bětka, jdem! A jdeme dál! Hezký Petrovice! Krištofe, co je? Hezký, hezký stop po něm skočil, to bylo dobrý. Hezký Krištofe. Já mám...